Dneska si budu upgradeovat věci, co používám každý den, mikrofon, zvukovku, prostě dneska to bude hlavně mikrofon, XLR kabel, zvukovku, filtr na mikrofon, prostě si to rozbalíme, přišly mi balíky, takže jo, jdeme na to, dej odběr, like a jdeme si to rozbalit, kámo, mám tady, tohle je ta zvukovka asi, to bude ta zvukovka, jmenuje se to, kámo, já ani nevím, nějaký Frocus, Ritek, co to meleš, ty vole, kámo, nějaká zvukovka, to dáme stranou, takhle to vypadá, kámo, prostě balík, víš co, do pohodky a rozbalíme se tady by měl být ten filtr a co by tam mělo být ještě, já nevím, možná kabel XLR by tam měl být ještě, protože to potřebuješ ještě kabel k tomu, k té zvukovce, že jo, abys to zapil do toho mikrofonu. Takže si to jdeme rozbalit a tady rovnou začneme, asi kámo. Tak tudy to bude, kámo, dobrý, tudy to jde, ale nejde, kámo. Ježiši, kámo, dej aspoň odběr, ok, že to tady rozbaluju takhle hezky, kámo, protože prostě se těším na upgrade toho, že jo, na upgrade jo, toho mikrofonu, kámo, to bude mega dobrý, kámo, bacha, ať to tady ať si to tady, kámo, nepoškodím ten mikrofon ještě, kámo, to nevím, co bych dělal, kámo, já se do toho nemůžu dostat, co se děje, kámo, tak já mám nervy, to je jedno, roztrhám to, kámo, dobrý, už to rozbaluju. Papír, kámo, klasicky v něm nic není, takže to můžeme rovnou hodit do zádu takzvaně. Potom tady mám, to je vůně, kámo, ale voní to hezky, kámo, takhle vypadá kabel, takhle prostě XLR kabel, kámo, voní to krásně novotou, miluju novotu, kámo. A tady mám asi ten pudr, kámo, filtr na mikrofon, tohleto, lepší, z SM7B, z toho lepšího mikrofonu, nějaký filtr, takže to bude taky dobrý, kámo. OK, to si dáme stranou tady, máme tady kablík, jasný, a teď chceme rozbalit zvukovku, a tady už nic není, kámo, to už je prázdno, je to doné, kámo, prázdno, takže to zahazuju pryč a mám tady, kámo, bordel, no jasný, kámo, to bych nebyl já, kdybych si tady neudělal bordel, kámo, to je jasný, ježiši, mám nervy, kámo, občas, ale to nevadí. A tady máme tu zvukovku, kámo, a jdeme si ji rozbalit, že jo, to je jasný, kámo. A zajímá mě, jaký bude rozdíl oproti tomu USB-Cčku, kámo, jestli bude nějaký rozdíl, obrovský, já si myslím, že to poznám, ale nevím, kámo, jako, jestli bude nějaký extrémně velký rozdíl, jo, to nevím, borci, ale uvidíme. Od toho jsme dneska tady, aby jsme to zjistili, že jo, to je jasný. Tak, otevřu si tady, zase bordel, otevřu si tady tu zvukovku, krása a to no, borci, jinak mi napište do komentáře, to máte třeba vy za mikrofon, protože mě to zajímá docela, já mám MV7 Plus, myslím, MV7 Plus, no, to je tak nějak, nevím kolik stál, ale je hodně dobrý, kámo, já si myslím, že to je hodně dobrý mikrofon na streamování, na YouTube a takhle, chápete, asi nechápete. Okay. Tak, rozbalujeme, kámo. Počkej, tady to ještě rozstřihnu, protože, kámo, do tohohle se dostat je trošku jako blbý, víš co, bráško, to je takový těžší, ale ne, kámo, v klidu, dobrý. Tak, kámo, už do toho lezu, ukáž, zvukovka. Dobrý baleníčko, takhle to vypadá, takhle krásně, kámo, a je to tvrdý, kámo, klasicky, jako tak co jiného by nějaký, to nebude mít. A jdeme se to rozbalit, kámo, jak se to rozbaluje tohleto. Jasný, izolepa další, kámo, sami izolepy, co se to děje, jako tady, sakra, nesnáším izolepy, borci. Tak, kámo, už to rozbalu, krása. Dáme nůžky na stranu, ať se nám tady nepletou. Mám jsem něco tady udělal. OK, kámo, to je zabalený krásně, takže vyndáme tady kablík, který, nevím, to je na zapojení zvukovky do kompu asi. A potom vyndáme samotnou zvukovku a kámo, ten obal, já miluju tyhle ty obaly, kámo, nejlepší obaly podle mě, úplně takový hebký, úplně takový krásný, kámo, tak tenhle, pustý, kámo. Tenhle obal je dobrý, to vyjadřujem, protože prostě co s tím budeme dělat, jo. A jdu si rozbalit, kámo, co mi je? Jdu si rozbalit tu, tady izolepa, kámo. To je, kámo, ježiši. Nemůžu to rozbalit bez nůžek, kámo, prostě nemůžu. Kámo, tak, krása, ukáž. Jiná zvukovka, kámo. Máme tady nějakou věc, která není k pojídání, to je jasný, kámo. A zvukovka prostě, krásná zvukovka, kámo, jako do pohodky, no. Takhle to vypadá. Prostě zvukovka, boom, prostě nějaká, je to Frocus Ride, máte to tady, když tak přiložený. Editor vám to dá, co jsem já, takže vám to sem dá. A dobrá zvukovka, kámo, já si myslím, že to bude v pohodě, že to bude do pohodky, jako takhle, víš co, jako zapojím tam kabel, dám to do mikrofonu a ještě mě zajímá ten filtr, to si tam dáme si rovnou na mikrofon filtr, jo, borci. A uvidíme, jestli bude nějaký rozdíl, ale to uvidíte vy, ne já, to uvidíte vy, já si to když tak pustím ze záznamu, že jo. Takže si to tady otevřu hezky, zase nůžky, klasika, kámo. Já bych to nejradši roztrhal, to nesnáším těma nůžkama, nejradši bych to úplně roztrhal, kámo, že jak nic, víš co.
A tady je SM7B mikrofon, kámo, který je trošku jiný a je trošku vyšší než ten, co mám teď, jakoby mi přijde, ale nevím, jak se rozbaluje. Tady jsem za tu blbost, tak, doufám aspoň. Jo, kámo, ukáž. Pojď ven. I když, kámo, co se mu stalo? Co to je, kámo, koukni, jak je zmačkanej. Vidíš to? Kámo! Halo, to si děláš srandu, ne? Proč je to tak zmačkaný, kámo? Co to? Tam, tak to se mi nelíbí, jako, koukej na to, jako, vidíš to? Ale to je asi normální, jdeme se to nasadit. Tenhle jsem měl taky docela, má se vypla kamera, kámo. Mně se vybila kamera opět, klasicky, kámo, děje se mi to pořád. Dobrý, kámo, tak, pachnul jsem na vás. Koukej, jaký je rozdíl mezi tím mým starým a tím novým. OK, tak jdeme se to nasadit, ukáž. Půjč. OK, nasadit to jde krásně a jako vypadá to, že docela jako, nevím jaký je rozdíl, jo, borci, ale vypadá to, že docela jako to, že docela do potky, jako ne. Co? Docela dobrý. Já si myslím, že ty věci, tyhle ty tam jsou pořád a to se vyrovná za chvilku, jakoby každou chvilku se to vyrovná, jakoby ty nerovnosti, ale není to protrhlý nebo něco, takže si myslím, že by to bylo v pohodě, že to je v pohodě. Takhle jako, není to protrhlý, není to nic, je to takhle v klidu a takhle vypadá ten druhý a takhle vypadá ten starý. Taký je rozdíl, no prostě. Tenhle je lepší prostě v něčem prej, takže tak, porci, takže to si tam nasadíme, protože to je potřeba, kámo. A dáme si to stranou, vy mě slyšíte už přes ten nový filtr, tak mi když tak napište do komentáře, jaký ten nový filtr je. A my si musíme zapojit tu zvukovku, ale kámo, tu zvukovku, bráško, OK, jdeme to zapojit, já si tady musím udělat trošku pořádek, protože kámo, prostě víš co, chápeš, potřebuju tady kablíto, tam už nic nebylo, ten starý filtr si dám sem, kámo, tady kabel, to zapoju, já nevím, kam si tu zvukovku dám, ale hlavně jo, borci, kde to budu ovládat tu zvukovku, hlavně, aby se mi tam nevylilo pití, protože mi se stává často, že se mi tady vylije pití, nebo rozbije sklenička, nebo něco, to se mi stává hodně často, borci, kámo, ale nemůžu si zvyknout na ten nový filtr, ale jo, tak jako moc si nemůžu zvyknout na ten nový filtr, ale jako v pohodě a nevím, kam dám tu zvukovku, přemýšlím, nůžky zahodíme, nebo dáme sem a kam si ji dám, já potřebuji místo, kde prostě to, kde to bude bezpečný, asi tady, kámo, takový klasický místo, akorát dám si to sem, asi, nebo já nevím, kámo, no, měl bych si to dát na místo, kde to bude to, že aby to nebylo ani zaprášený možná, trošku, jako aby to bylo tak v pohodě, jako kámo, no. Přemýšlím. Nejdřív to zkusíme zapojit, nejdřív to zapojíme. Musím tady rozdělat tu věc, kámo, tu kablíto. Mohl bych si dát ten mikrofon trošku sem, že jo? Neuškodilo by to, kámo, že ne? Viď? No, kámo. Boom, kámo, tohle miluju, kámo, to mi baví rosto. Tak, zahodíme, kámo, tady bude bordel a budu muset tu klízet. Kámo, ne, to nechci. Tak, a jo, to není moc dlouhý, kámo, ale to je jedno, to nám nevadí. Vydržte chvilku, jdu to zapojit, takže 5 minutes, please. Jo. A možná bych to, kámo, já to udělám normálně tady, já to normálně můžu zapojit přes tohle, já tu zvukovku si dám normálně sem a já mám hned u počítače tady, boom, a je to zapojený, kámo, akorát, hezky to si, kámo, to svítí, no, to je parádička, kámo, to je kvalitka, kámo, bacha, to dám sem a potřebuju si tady nainstalovat nějaký software, kámo, takže jdeme na to, nějaký software, ukáž, mě zajímá, jaký je ten nový mikrofon, jo, borci, jestli je dobrý, špatný, nebo zajímá mě to docela, ale to je jedno, klik, já si mám stáhnout ten software, jasný, chápu, registr, nebo nemusím software, musím, ne, kámo, asi, jasný, kámo, vybili, jsem ještě do toho chátka, kámo, co ještě, kámo, to je dobrý, no, dneska, kámo, jo, to je dneska dobrý, zapneme sluchadla, tak, heslo chci svoje, protože kámo, když tam dám random, tak si ho nikdy nezapamatuju, Lukas, aha, vy to nevidíte, doufám, nevidíte, vy to nevidíte, borci, tak, boom, country, já jsem z Česka, kámo, takže my sem dej Českou republiku, dělej, kámo, kde to je, kde je Česká republika, Češia, boom, continue, uložit, extrém a chci ten software, online, jasný, co mám dát, Amazon, yes, software, tak, please, čekaj, co se mi to tady to, jo, identity, už se mi to tady to je hustý, jak je to propojený, kámo, ne, ta zvukovka takhle s tím krásně,
Install, prosím. Aha, jo, tady. Instalovat, continue, něco. Já vám to ukážu, jak to funguje. Jo, tady, já to zavřel. Ne, nezavřel. Tak to. Jo, už to mám nainstalovaný. Boom, takhle. Zapneme to a budeme mít zvukovku rovnou se softwarem. Ale to jsme mohli vyzkoušet potom. Rozbalíme si tady ten kabel, jo. Ať tady nejsme tisíce let, jak by řekl pan Gapa. Musíme pít vitamínky, aby jsme tady byli tisíce let. Tak já tady nechci být tisíce let, kámo, já to chci rychle rozbalit. Kámo, ten XLR kabel vypadá kvalitně, ale OK, tak to jsem vybral asi dobře, kámo. To je hodně, kámo, vypadá to hodně kvalitně. To je takovej vlastně, co se zapojí tady ze zdola do mikrofonu a bude kvalitnější zvuk, takže jdeme to udělat. Musíme se tady udělat ty kabely, protože, kámo, já nevím prostě, co s těma kabelama. Já nevím, co s těma kabelama, ale to je takový divoký. Aha, další, kámo, OK, boom. Já tady budu mít bordel, kámo, tolik věcí. Já si objednám 3 věci, kámo, a hned tady je bordel. Tak? Počkej, jo, to půjde do zvukovky, a tohle půjde, co jde do mikrofonu a co jde, tohle je mikrofon, jo, tohle je mikrofon, takže to zapojíme potom, kámo, to má 3 metry, tak to se nepotřeboval 3 metry, no to je jedno, kámo. Zapojíme to, boom, aha, už by to mělo být zapojený do zvukovky, boom, je to tam, kámo, krása střídá nádheru, tak, krása, mám to zapojený, borci, vidíte to, ne? Vy to asi vidíte, mám tady kamerku, tady hezky položíme a teď si tady dám, kámo, proč tak dlouhý kabel, co s tím budu dělat? Mám nervy, kámo. To jde takhle, že? Jde to takhle, doufám, ať to nepůjde rukám. Jo. Tak ale já se nemůžu vypojit, borci, já se nemůžu vypojit, víte, co se nemůžu vypojit? Já se nemůžu vypojit ten, jak se tomu říká, USB kabel, protože byste mě neslyšeli teď aktuálně. Takže to máme zapojený a jako dobrý, tak jsem si to zapojil a můžu to tady nějak zprovoznit, že by jsem vám to rovnou ukázal. Ok, čeština, instalovat. Další. Rovnou si to možná zprovozníme, jo? Já tady jenom zase tady, kámo, bordel. Kámo, ježiši, takový bordel tady. A jo, boom. Akorát ten kabel mi docela štve, že je dlouhej. To si tady musím potom udělat, jo? Až vypnu nahrávání a to. Tak to tady nějak dám dohromady. A teď vám chci ukázat ještě, jak to bude znít z toho. Ale nevím, jestli na to ukážu. Možná se musíte podívat potom na moji reakci, jak zní můj mikrofon na kanále Reakce, Lukas Reakce. Ale ukáž, už to instaluju. Ježiš, tady mám nahraný videa, to nevadí. Tam nic není špatného. Ale kámo, takže já jsem to upgradenul, že tohle je jiný, takový tenký. A mám zvukovku, což je super, si myslím. Finish. Ano, chci restartovat. Nechci restartovat počítač, kámo. Teď rozhodně ne, kámo. Teď by se mi vyplo nahrávání a podle mě by se mi to celý rostlo. Ale já to nemůžu zapnout, dokud nerestartuju počítač. Hej, borci, tak to bylo všechno z tohohle videa. Rozbalili jsme si tady zvukovku hezky, mám nový filtr a to je všechno vlastně. Kabel, všechno. Takže vidíme se příště, dejte like, odběr. Jenom jsem vám chtěl také ukázat na kameru, co bych si rozbaloval mimo kameru, kámo. Protože tohle bych si rozbalil i mimo kameru, že jo. Takže vám jsem to rovnou natočil a máte to tady. Takže mějte se hezky, čus.